Kuba Říha, terapeut metody Růž. A já jsem si teď vzpomněl na knížku a v té knížce ten hlavní hrdina se bojí toho, že přijde válka. A tak se připravuje, aby tu válku přežil. Snižuje si postupně množství stravy, kterou jí, spí na zemi, aby si zvyknul. No a ta válka pořád nepřichází, on si zvyká. No a 10 let na to ona opravdu ta válka přijde. A on už je na to připravený. Jenomže jde po ulici a srazí ho auto a umře. A on se celý život připravil na něco, co nepřišlo, a zapomněl si ten život užívat. A je to škoda, protože díky metodě Růž já jsem se naučil užívat si ten přítomný okamžik a nečekat na to, až přijde válka nebo něco jiného, ale užívat si tu chvíli teď a tady. Nic jiného není. Děkuji. A ten kurz? To je to samé pro mě. Jo, já jsem vždycky připravoval se na to, co jako přijde, tak já jsem tam měl, že budu připraven na všechno. Takže všechno jsem si musel jako prožít, všechny ty věci, abych opravdu věděl, o čem ty lidi mluví, protože když to neprožiš, tak to nevíš. Jo. Takže našel jsem lepší alternativu. Dobře. Děkuji.